5letá Deniska Karasová, 6letá Lenka Hanzlíková a 7letá Anastázie Kabelíková a předvedou vám akrobatickou řadu. Rozdělíme se pěkně. Dopředu zřejmě ještě paní trenérka velí. Denisko, pojď na koberec, jsi mimo koberec, červený pás nám značí, že za červenou pásku nemůžeme. Tak jsme to zvládli s menšíma orientačníma problémama a na koberec, když nastupuje 13letá Martina